Zdravím všechny fanoušky YouTube kanálu Film Arena Fans, já jsem Václav Suchý a vítám vás u dalšího dílu pořadu Film Arena, ve kterém se podíváme na Blu-ray disk, který nese příznačný český název Jedna mezi oči. Hlavní hvězdou je Sylvester Stallone, toho máme určitě hodně rádi, těšíme se na další postradatelné, takže si budeme moct tady tímhletím titulem zkrátit tu dlouhou chvilku, než se roztočí kamery právě k postradatelným 3. Pak na tom obalu vzadu můžete samozřejmě vidět nápis Na pomstu není nikdo starý, tady tenhle ten film nebyl u nás v kinech, takže jsou na něho fanoušci určitě strašně natěšení, hlavně fanoušci Sylvestera, který ačkoliv stárne, tak pořád má co akčnímu žánru dát. Tak se podíváme, bonusový materiál tady slíbený žádný není, poměr je tady napsán 1:85:1, to by měl být ten poměr, ve kterém ten film byl natočen, takže předpokládám, že tady nepůjde o žádný ořez, protože on ten film se zaručil, že už žádný ořezaný Blu-ray disky na našem trhu vydávat nebude, takže jim tady v tomhle podle mě můžeme určitě věřit. A co nás čeká uvnitř, tak je takové menší překvapení, protože je tady artwork, nebo respektive ta zadní plocha je slazená s tím potiskem toho Blu-ray disku, což si myslím, že je určitě dobře. Já tady tenhle ten krok vítám a nemusí tam být přímo třeba Sylvester nebo nějaká jiná postava z toho filmu, ale když je to takhle barevně slazený, tak proti tomu já určitě nic nemám a všichni fanoušci to také uvítají. A pak ten potisk disku je jiný než na tom obalu, takže tady tohleto opravdu jednoznačně vítám. Je to překvapení a mně se tady tohleto líbí. Takže si půjdeme dát ukázku dabingu, pokud se to povede, a podíváme se na to menu disku, jak to vypadá, a určitě vydržte až do konce, protože pro vás pak mám ještě takovou jednu zajímavou novinku z tábora Bonton filmu, kterou určitě fanoušci Blu-ray disku uvítají. Poslední týden v červnu vlítnou na modrý placky Jenda s Mařenou. Jinak než je znáte od babičky. Díky Filmaréně můžete mít uložený v pořádní konzervě. Ať se vám neskazí. Steelbook Jendy a Mařeny k dostání exkluzivně na e-shopu filmarena.cz a v partnerských obchodech. Zakoupením tohoto produktu podpoříte YouTube kanál Filmaréna Fans. Dneska večer jste předvedl kousek, který se možná stane i legendou. Pan Krýli si myslel, jak je chytrý, když si tam schovává tu složku. Dobrá práce. Využil jsem momentu překvapení. Tohle je opravdu falešná skromnost. Máte tu práci rád? Moc zajímavé čtení. Udělal jsem strašné věci, to jo. Ale obrovské sumy peněz mohou člověka dovést až pokušení. Takže budeš žít. Jo, no, 7 stehů, mohlo to být horší. Jo. Tohle máš prej brát. Co je to? Extrakt ze sněžného tygra. Dodává to energii do rozkroku. Ze sněžného tygra, kec. Přesunuli jsme se k poslední části našeho pořadu, ve kterém se podíváme na menu Blu-ray disku Jedna mezi oči. Jak můžete vidět, tak ten název je dokonce vepsaný i v tom menu, což mi nepřijde zrovna šťastné, protože ta modrá barva, jak je zvolená, tak mi to přijde takový na oči nepříliš líbivé, plus dole pak ještě ty jednotlivé položky jsou pak v tom červeným, ono je to celý přetáhlý jakoby takovým sklem, který je prostřelený, to můžete vidět v levém spodním a v pravém spodním rohu. Je to podobné jako třeba u Soudce Dreda, tam bylo taky právě takový sklo, který zase ale na druhou stranu značilo tu jeho přilbu a bylo to prostřelený, tak tady mi to zase tak úplně smysl nedává a celý ten obraz je tím taky přetáhlý. A jak jsem jich říkal, podle mě by to menu bylo mnohem hezčí, kdyby tam právě nebyl ten nápis Jedna mezi oči. To je jenom taková jedna věc, která mi na tady tomhletom docela vadí a ne tolik se mi líbí. Takže se nyní můžeme podívat na ty jednotlivé položky. Je tady samozřejmě přehrát film. Ten film má 91 minut a je v tom originálním poměru 1:85:1. To jsem si kontroloval, takhle to bylo natočený, takže tady dostáváme opravdu plnohodnotný obraz a nejedná se o žádný ořez. Můžeme se tedy přesunout ke kapitolám. Těch kapitol je tady
12 na 91 minutový film to jde, nebo respektive i na ty filmy, které vycházejí v české distribuci pouze, tak na to jsme si zvykli a je to tady jako filmový pás, já to mám radši, než když je tam jenom to jedno okénko a pak si to vybíráme, takže tady tohle je v pohodě, proti tomu nic nemám. A nyní se můžeme podívat na nastavení zvuku. Je tady originální anglická 5.1 DTS HD Master audio stopa a samozřejmě i český dubbing tady v téhleté kvalitě, takže ten zvuk je opravdu na špičkové úrovni, to určitě lepší, než kdyby tam bylo jenom klasický Dolby Digital 5.1, ale to pak jde znát hlavně v těch akčních scénách, nebo pokud jste koukali na trailery, je tam jedna taková bitka se sekirama a tam ten zvuk opravdu zase dá trošku pokouřit vaší aparatuře, pokud ji máte samozřejmě kvalitní. Takže teďka se můžeme podívat na ty titulky, jsou tady české pro neslyšící anebo bez titulků, možná lehce zamrzí absence anglických titulků, ale na to jsme si v podstatě už také zvykli, že tam nebývají, pokud ten titul vyjde čistě pro Českou republiku. Bonusový materiál tady bohužel není žádný, je to možná lehce škoda, ale já věřím, že Bonton Film by ho tam dal, kdyby nějaký byl k dispozici. Tady toto je titul od nezávislého studia a třeba jak u toho Dreda to byl ten samý případ, tak tam těch bonusů bylo docela dost, takže i Bonton Film se snažil dodat vždycky ty materiály, takže věřím, že tady opravdu nebyl nabídnut. Ten film v kině nevydělal za tolik peněz, nevydělal v podstatě zase skoro nic, takže i proto se třeba nedostal do kina v české distribuci, ale určitě jsme všichni rádi, kteří máme rádi Silvestra, že se podařilo tady tenhle ten film vydat alespoň na Blu-ray disku, protože poslední dobou to není vždycky samozřejmost, to už taky fanoušci právě si začali stěžovat nebo se zmiňovat i na našem Facebooku, takže Bonton Film za tady tohleto jednoznačně chválím. Ten film je samozřejmě takový spíše B-čkový, má B-čkovou zápletku. Silvestr je tady nájemný zabiják, kterému zabíjí parťáka a on se pak snaží samozřejmě pomstit, snaží se přijít na to, kdo ho podrazil a nachystá na něj takovouhle pást a pak se spojí s mladým policistou, který taky má tady takové problémy, protože on sejmuli parťáka, takže jde tam hlavně o tu pomstu, ale každý k tomu přistupuje jinak a vzhledem k tomu, že se nakonec spojili, tak tady máme aspoň takovou zajímavou zápletku nebo zajímavou dvojici, která se snaží doplňovat. Jak jsem již říkal, je to spíše B-čkový film, ale pokud máte rádi Silvestra a akční filmy, tak tady s tímhletím filmem budete spokojeni a určitě by neměl chybět ve vaší sbírce. Já jsem ještě v unboxingu zmiňoval jednu takovou novinku z tábora Bonton Filmu, tak pokud na náš pořád koukáte pravidelně, tak jsem už několikrát říkal, že jsem v únoru byl na předváděcí akci Bonton Filmu, kde jsem docela dost lobboval za to, aby Bonton Film dával dovnitř artworky nebo aspoň nějak tematicky laděný obrázky, podobně jako se to mohli vidět tady v tomhletom rozbalovacím videu, tak mám pro vás dobrou zprávu, Bonton Film se rozhodl nám fanouškům být vstříc a od 1.8. by v každém titulu měl být nějaký artwork anebo aspoň obrázek podobně jako tady laděný s tím balením a s tím potiskem disku, takže tohle to já vnímám opravdu hodně pozitivně a jde vidět, že Bonton Film naslouchá fanouškům a když se spojí fanoušci právě s takovým projektem, jako je Film Arena nebo Film Arena Fans, tak jde vidět, že se tady dá dohodnout nějaká změna k lepšímu. Je to sice možná pro někoho kosmetická změna, ale já osobně to vidím jako obrovský úspěch, protože když si to pořídíte, pak to balení otevřete, tak je to určitě lepší, než když je tam ta bílá plocha a nebo nějaký ty hnusné reklamy. Tam s tím jsem jako velký fanda Blu-ray disku spokojený opravdu nebyl, takže tady tenhle ten krok jednoznačně vítám a chválím a můžete se podělit také v komentářích pod tady tímhletím videem, co si o tom myslíte, jestli se vám to líbí nebo jestli vám to je jedno, ale já si myslím, že to je opravdu velký přínos pro každého fanouška Blu-ray disku. Já vám tedy děkuji za pozornost, nezapomeňte se přihlásit k odběru našeho vašeho YouTube kanálu Film Arena Fans, pokud ještě nemáte, aby vám neuteklo žádné video a samozřejmě pokud uvažujete o nákupu nějakého filmu, tak se ho pořiďte na e-shopu filmarena.cz, protože tím podpoříte i tady tenhle ten pořad. Tak se zatím mějte a já se s vámi budu těšit u dalších dílů, naslyšenou.